dlouho jsem nehrál nějakou děsivou hru. No, v podstatě jsem je nikdy moc nehrál. Všechny jsem je znal akorát z YouTube nebo z Twitche. Je sranda se dívat na ostatní lidi, jak se lekají, ale kdybych to měl hrát já, nedokázal bych to. Jsem spíš na hry jako je League of Legends nebo Warcraft. Prostě takové multiplayerovky. Tam vás nikdo vystrašit nemůže. Vždy pro mě bylo nejstrašidelnější hrou FNAFko. Myšlenka toho, že jste noční hlídač v pizzerii, který hlídá posedlé animatronické roboty, je v skutku děsivá představa. Pamatuju si, že byl deštivý týden. Takový z těch týdnů, kdy se slunce ani na chvíli neukáže a vy jste celý den zavřeni doma. Takové dny mám nejradši. Teda pokud zrovna někam nemusím. Což jsem nemusel. Školy byly zrušeny kvůli covidu a na online výuku se naše škola vykašlala. Protože mnoho učitelům nešel správně nastavit počítač. Moji rodiče jsou skoro stále v práci. Mám také mladší sestru, která za rok nastoupí do první třídy. Doma jsem tedy v podstatě sám. Už mě nebavilo celé dny hrát jen lolko. Napadlo mě, co si zahrát něco nového. Chvíli jsem se zamýšlel. Déšť dopadající na mé okno v mrazivé tmě přímo nastavoval atmosféru pro zahrání si strašidelné hry. Na YouTube jsem rychle zadal, jak si stáhnout Five Nights at Freddy's. Dostal jsem se na pirátské stránky, které vypadaly hrozně staře. Byly to takové ty stránky, co mají špatný font, nesouvisející odporné barvy a jsou dělané na poměr 4:3. Klidně bych si typoval, že byly vytvořeny před rokem 2000. Každopádně, stále jsem si FNAFko na můj počítač, i přes strach za virování celého mého systému. Hned po instalaci se hra spustila a já přes celý pokoj slyšel ten děsivý soundtrack FNAF jedničky. Před začátkem první noci jsem si k počítači ještě donesl jídlo. Když jsem se vrátil s bramburky a vychlazenou plechovkou koly, zdálo se mi, že se hlavní menu hry trochu pozměnilo. Vím, že u třetího dílu hry může v hlavní menu probliknout několik děsivých snímků hlavní postavy, ovšem v prvním díle této děsivé série by se něco takového dít nemělo. A už vůbec by tam ty snímky neměly blikat tak rychle, aby z toho člověk dostal epileptický záchvat. Nejděsivější na tomto podivném úkazu byly samotné snímky, které obsahovaly v podstatě to, co v příběhově obsahuje samotná herní série. V podstatě jde o vraha dětí, který pracoval v pizzerii s animatronickými zvířecími maskoty. Vrah nasoukal těla dětí do kostýmu animatroniků. Duše dětí poté posedly animatroniky. Vy jako noční hlídač máte hlídat pizzerii. Animatronici jsou počas dne normální a přívětiví k zákazníkům. Ale v noci se vás jako hlavního protagonistu snaží zabít. Nikdy v celé sérii nebyly mrtvé děti ukázány. Byly ukázány akorát v minihrách v pixelové formě. Tudíž nedivte se mi, když mi snímky připadaly děsivé. Byly na nich ukázány krvavé těla dětí v kostýmech animatroniků. Vypadalo to hodně dobře. Ve FNAFku se tak skvělá grafika najde až u novějších dílů. Řekl jsem si, že to bude asi módovaná verze. A ponořil jsem se do první noci. První noc vás má uvést do hry. Je to opravdu jednoduchá část hry. Phone guy, neboli člověk, co vám volá na telefon do kanceláře, vám říká co a jak. Vysvětlí vám, že budova má omezenou energii. Do kanceláře se dá dostat dvěmi chodbami, z vaší levé a pravé strany. Máte k dispozici tablet, na kterém můžete sledovat animatroniky skrze kamery. Pokud budou blízko vaší kanceláře, můžete vchody uzavřít kovovými dveřmi. Animatronici chodí různě. Animatronik Bonnie chodí do levé chodby. Animatronik Chica chodí do pravé chodby. Foxy je animatronik, který chodí do levé chodby stejně jako Bonnie, akorát místo klidného chození na vás vyběhne z jeho zákoutí a vy máte jen 3 vteřiny na to zavřít dveře. A naposled je tady Freddy, hlavní antagonista hry. Oproti ostatním má velice zvláštní mechaniku. Upřímně, když FNAFko znám hodně dlouho,
Stále jsem nepochopil, jak se Freddy pohybuje. Každopádně, byla první noc. Phone guy mi do kanceláře nezavolal. Myslel jsem si, že mi jenom nejde zvuk, ale to by v kanceláři nešel slyšet zvuk větráku. Pomyslel jsem si, že zmódované verze odstranili Phone Guy-e. Většina hráčů si Phone Guy-e vypínala, jelikož je otravný. První 4 hodiny, neboli 3 minuty v reálném čase, můžete dát v klidu nohy na stůl, protože právě Phone Guy celou tu dobu vysvětluje fungování hry. Byl jsem šťastný, že ho zde vymazali. Když jsem FNAFko nikdy nějak nehrál, vím, že Phone Guy je opravdu otravný, když znáte celý lore hry. První noc se vůbec nic nedělo. Jakože opravdu nic. Většinou musíte poslední 2 hodiny v první noci dávat alespoň trochu pozor, jelikož Bonnie a Chica jsou již aktivní. Animatronici se ani nepohnuli. Tohle mi přišlo divné. Přešel jsem na druhou noc. V té má začít fungovat Foxy. Ovšem, tuhle noc se také nic nestalo. Buď to byl nějaký vtip pro lidi, co si hru nekoupili, nebo byl jen pokažený program. Přesto jsem přečkal i třetí noc. V čtvrté noci mě napadlo nechat dojít energii v budově. Když vám dojde energie, přijde vás zabít animatronik Freddy. Nejdříve přijde k vašim dveřím a chvíli poté hraje jeho music box. Ticho. A najednou boom. Děsivý jumpscare. Tudíž zkusil jsem schválně nechat dojít energii. Stalo se přesně to, co se stát mělo. Freddy přišel k dveřím a začala hrát jeho písnička. Nedočkavě jsem čekal na jumpscare. Je to děsivé si představit, že ve dveřích stojí velký medvěd, který vás má během několika dalších momentů zabít. Ale po 10 vteřinách bolestivého ticha mi došlo, že asi žádný jumpscare nebude. V následných chvílích jsem pocítil něco děsivějšího než jumpscare. Slyšel jsem další kroky. Instinktivně jsem sundal sluchátka. Na chvíli jsem byl v neklidu, jelikož jsem myslel, že kroky jsou v mém pokoji. Na obrazovce počítače začal blikat Bonnie, Chica a Foxy. Všichni hráli tu stejnou písničku, jako hrál Freddy. Všichni stáli přede mnou v kanceláři. Chtěl jsem, aby hráli co nejdéle. Ticho. Jen já a oni dívající se na mě v jedné temné místnosti. Konec noci. Chvíli po dokončení noci jsem jen zíral na obrazovku počítače. Dumal jsem nad tím, co to kurva má být. Roztáhl jsem se po židli a ponořil se do 5. noci. Nikde nikdo. Na pódiu nebyl vůbec nikdo. Přepnul jsem na Foxyho stage, která byla otevřená. I hned jsem zavřel dveře a přepnul kameru na levou chodbu. Foxy tam nebyl. V celé pizzerii nebyl nikdo. Nechal jsem zase dojít energii. A zase byly slyšet kroky. V okamžiku mi ale došlo, že zvuk nepochází ze hry. V mém pokoji se rozrazily dveře. V temné chodbě jsem už viděl Freddyho, kráčejícího ke mně. Popadl jsem nůž, který mi v pokoji ležel už od včerejší večeře. Nůž mi z ruky vyrvala Chica. Viděl jsem i Bonnieho a Foxyho. Všichni začali najednou hrát jejich písničku. Pokoj byl osvětlen jen jejich blikajícími hlavami. Tiskl jsem se na stůl, kde ležel můj počítač. Nevěděl jsem, co mám dělat. Tohle není normální. Co se stane, až dohraje jejich písnička? Bylo to nejdelších několik vteřin mého krátkého života. Dohrála písnička.
Srdce mi bušilo jako nikdy v životě. Všichni po mně vystartovali. Cítil jsem Foxyho hák, jak se zarývá do mého břicha. Freddy už měl moji hlavu v jeho kovových čelistech. Najednou byl slyšet dopad mého počítače na zem. Tím, jak jsem se tisknul na stůl, jsem omylem schodil počítač. Sklo z obrazovky se rozletělo po všech směrech. To pro mě bylo prospěšné, jelikož všichni animatronici byli pryč. Ještě chvíli potom jsem stál na místě. Ale došlo mi, že vlastně krvácím a měl bych vyhledat pomoc. Rodiče si mysleli, že jsem se chtěl zabít. A omylem jsem si přitom rozbil počítač. Nechal jsem je v to věřit. Protože kdybych řekl, že se mě snažili zabít postavy z jedné hry, bylo by to ještě horší. V nemocnici jsem na mobilu schválně vyhledal stránku, kde jsem stáhnul to prokleté FNAFko. Po pár minutách zkoumání mi došlo, že stránka nabízí ke stažení jen násilné či hororové hry. Z tohoto zážitku jsem si odnesl pouze dvě věci. Za prvé, už nikdy nebudu pirátit hry. Za druhé, raději zůstanu u LOLka.